Tak hezký den, děkuji za pozvání a předpokládám, že poslední příspěvek bude mít největší úspěch, pokud bude krátký. Takže se pokusím být stručný, abychom dodrželi ten časový limit. Já, přestože jsem tady jako vznášel výhrady vůči provozovatelům těch služeb v informační společnosti, jejich neodpovědnosti, tak já paradoxně možná teďka budu mluvit trošku nečekaně o tom, jak je důležitá ta výjimková public domain. Čili jak důležité je mít obecný fond a jak důležité je mít výjimky a omezení z autorského práva. Je to důležité, protože žádný autor nevytváří svá díla z ničeho, ale každý autor čerpá z toho, co již bylo vytvořeno. V českém prostředí se používá pojem obecný fond, jeho autorem je Karel Knap, zakladatel Ústavu práva autorského na Pražské právnické fakultě. A problém té směrnice, která je nachystána, a i ostatních směrnic, je ten, že stojí na zvláštním principu, který zákonodárce vyslovil v několika recitálech, že totiž evropské autorské právo je postaveno na principu vysoké ochrany tvůrců autorských práv. A ten princip, troufám si říct, není správný, protože autorské právo nemá být postaveno na principu vysoké ochrany autorských práv, ale na vyváženém poměru mezi autorskými právy a právy uživatelů. V německé doktríně je to opakovaně kritizováno, ten princip vysoké ochrany autorských práv. A ono to ani nedává smysl, když přečtete tu směrnici, tak tam je napsáno, že evropské autorské právo stojí na principu vysoké ochrany autorských práv a řada těch článků začíná tím, že členské státy poskytnou výjimku z té ochrany. Takže to je první věc. Ta ochrana musí být vyvážená. Proč? Protože autorské právo plní komunikační funkci a zveřejněním toho autorského díla to autorské právo vstupuje do toho obecného fondu. To není nic nového, opět Karel Knap to napsal už v 70. a 80. letech, že zveřejněním toho díla autorské právo se stává součástí obecného fondu a to je také důvodem, proč je přípustné aplikovat výjimky a omezení. Výjimky a omezení jsou navázány na to, že autorské dílo bylo zveřejněno, opustilo tu sféru autora. Co se týče toho obecného fondu, tak on není homogenní. On není homogenní, nicméně ty základní principy, které se v něm uplatňují, jsou stejné. Alexander Poikert, tak německý profesor na Frankfurtské univerzitě, rozlišuje čtyři skupiny toho volného obecného fondu. Jednak je to strukturální obecný fond, potom je to časově vymezený obecný fond, potom je to autonomní obecný fond a konečně je to výjimkový obecný fond. V čem to spočívá? Strukturální obecný fond spočívá v tom, že zákonodárce vymezuje, které předměty autorskoprávní ochranu nepožívají. Takže jsou to například principy a myšlenky, na kterých jsou postaveny počítačové programy, nebo obecné vědecké myšlenky, teorie, objevy. Časově vymezený obecný fond spočívá v tom, že po určité době ta autorskoprávní ochrana zaniká. Autonomní public domain spočívá v tom, že autor má právo to dílo umístit do obecného fondu na základě tzv. Volných licencí. A konečně výjimková public domain spočívá, výjimkový obecný fond spočívá v tom, že to dílo je možné užívat na základě výjimek a omezení. Všechny ty čtyři oblasti jsou z ústavně právního hlediska zakotveny takzvanou obecnou svobodou jednání. My ji na rozdíl od německého Grundgesetz máme upravenou v článku 2 odstavec 3 listiny základních práv a svobod, která říká, že vlastně každý může činit, co není zákonem zakázáno a nikdo není povinen činit, co zákon neukládá. Ústavní soud, když interpretuje tu obecnou svobodu jednání, tak říká, že je to základní atribut právního státu, který spočívá v respektování autonomní sféry jednotlivce. A
potom v jiných nálezech říká, že to je konstanta vytčená před závorkou, kterou ten demokratický právní stát musí respektovat. Čili když zákonodárce normuje, ať už to, co není vůbec chráněno právě duševního vlastnictví, anebo výjimky a omezení, tak tady není ve hře pouze alokování daného statku ve prospěch nějakého nositele práv, ale je tady ve hře také ta obecná svoboda jednání. Proč? Protože ve stavu, kdy ten statek není chráněn, vezmeme si například obecné vědecké poznatky, objevy a teorie, tak vlastně máme situaci, kdy každý ten statek může užívat. To znamená, že ta obecná svoboda jednoho se slučuje s obecnou svobodou druhého. Není žádným způsobem ta moje svoboda omezována nějakými právy nebo limity z druhé strany. Naproti tomu, v případě alokování statku ve prospěch někoho jiného, například zavedení nových majetkových práv, tak tady dochází k tomu, že vlastnická svoboda, která je zakotvena těmi majetkovými právy, omezuje tu obecnou svobodu jednání těch ostatních subjektů. A k tomu, aby vlastně mohl vzniknout ten nový předmět ochrany, tak musí existovat nějaký legitimní důvod. To není tak, že zákonodárce si sedne a podívá se z okna, řekne si, aha, mohli bychom mít ochranu velkých dat, protože prostě chceme mít ochranu velkých dat, chceme podporovat ty, kteří vytváří, produkují velká data. Stejně tak, samozřejmě, když se podíváme na tu směrnici, tak je tam velká otázka u toho článku 11, která zakládá nová práva ve prospěch vydavatelů. A proto, aby se tak mohlo stát, tak musí existovat nějaký legitimní důvod. My máme v českém autorském zákonu tu úpravu postavenou jinak. Ten nakladatel nemá žádná majetková práva. On má právo na odměnu v souvislosti s rozmnožováním díla pro osobní potřebu. Ale to je úplně jiná situace, než když mu založíme tomu vydavateli právo na rozmnožování díla a právo na sdělování díla veřejnosti. Já jsem v té směrnici, ani v zdůvodnění té směrnici, žádný zásadní argument, který by odůvodňoval existenci těch práv nakladatelů, nenašel. Jediné, co mě napadá, a teďka to trošičku odlehčím, že je to takzvaný buzar. Bývalý předseda Spolkového ústavního soudu Roman Herzog v jednom výborném článku, jak evropští poslanci, jak Evropská unie omezuje moc našich zákonodárců, uvádí příklad buzar, to je z hokejové terminologie, zpětná přihrávka, a on říká, že to, co se nedaří prosadit na národní úrovni, příslušné německé spolkové ministerstvo, například ministerstvo životního prostředí, které není schopno prosadit nějaký předpis, například proto, že tomu brání německý minister práce, nebo že ve spolkovém sněmu pro takový předpis chybí většina, povzbudí příslušný generální direktorát Evropské komise, aby takovýto předpis prosadil na komunitární úrovni. Takový podnět v Bruselu z výše zmíněných důvodů většinou padne na velmi úrodnou půdu. Evropský předpis pak projde obvyklou zákonodárnou procedurou a nakonec o něm rozhoduje Rada ministrů. V ní zpravidla zasedá zástupce právě toho ministerstva, které bylo iniciátorem daného návrhu. Tak nechci říkat, že je to přesně tenhle případ, když v mnohem mi to tu německou situaci připomíná. Německý nejvyšší soud v roce 2016 rozhodl, že vydavatelé nemají právo na odměnu z náhradních odměn, nebo právo na podíl z náhradních odměn. A domnívám se, že tady nejsou žádné jakoby věcné důvody, proč bychom měli mít článek 11 v té stávající podobě, s výjimkou toho, že Němci, zejména vydavatelství CHB, potřebuje si vyřešit problém, který nastal, tam 50 let fungovala praxe, že ti vydavatelé to právo na náhradní odměnu mají. A nejvyšší soud německý do toho v úvozovkách hodil vidle,
Takže že tím důvodem ve skutečnosti, proč tam ten článek 11 je, je tady tahle situace, kterou předseda, bývalý předseda Spolkového ústavního soudu Roman Herzog nazývá jako buzar. Tak to je z mé strany všechno. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji za tenhle ten příspěvek. Já vám to pak okomentuju, až nebudu předsedat před sálí. Jsem k tomu něco zaslechl. Bylo právě zajímavé se to asi teď? Myslím si, že když tak se můžete připojit. A samozřejmě, kdo má otázky, připomínky a tak dál k předchozímu příspěvku, tak je tady určitě prostor. Pane rektore, a nezdá se vám, no, abyste měl nějaký oponenta trošku. Já taky po tom ustanovení 11 nějak srdečně nevěsím, to nevěsím, že v jiných případech, ale víte co? A tím pádem, když tohle to říkáte, tak jako byste trošku sistoval ty práva příbuzná, nechme stranou výkonný umělce, jako je právo výrobce zvukového obrazového záznamu, výrobce zvukového záznamu, právo vysílatele, který mimochodem, to asi tady většina je takový obsolentní úplně teď, že to vlastně to právo vysílatele, které není kolektivně spravováno, tak jako v realitě vůbec nefunguje, že na nic nedopadá, respektive na žádné právní úkony. A nemyslíte tím, že když tady jako se řekne ne, je to z těch důvodů, které tady uvádíte a které pochopitelně jsou validní, že tím vlastně nabouráte i ten systém, jak já tomu říkám, investičních práv těch, jo? Ano. Ano, ale já si myslím, že přece jenom ta situace je trošku jiná. Ten vydavatel, on tradičně přeci disponuje licenčními právy, relativními majetkovými právy. Ta práva související s právem autorským vždycky nějak samozřejmě souvisí zejména s těmi právy těch výkonných umělců. Ale máte pravdu, dá se argumentovat tím, že bychom vlastně nepotřebovali ta práva související s právem autorským. Já jenom nevím, a nenašel jsem to také v té směrnici, jak se bude řešit potom problematika těch osiřelých děl. Protože v okamžiku, kdy založíme tomu vydavateli právo na rozmnožování a sdělování díla veřejnosti, tak je větší pravděpodobnost, že ten vydavatel samozřejmě bude jako existovat, že i delší dobu, než jsou ti neznámí autoři. A bude se asi muset nějakým způsobem jakoby vyřešit při ošetření těch osiřelých děl ta práva těch vydavatelů. Ale já osobně si myslím, že pro rozvoj té kreativní tvorby jako to není to právo těch vydavatelů jako není úplně jako nezbytné. A není to nezbytné i protože nám to funguje od toho roku 2000 právo na odměnu prostě je rozdělováno i vydavatelům, ale nikoho nikdy nenapadlo, že by ti vydavatelé měli mít nějaká práva související s právem autorským, nebo aspoň jsem to teda nezaslechl, možná Adela Faladová mě doplní, jestli se o tom někdy uvažovalo u nás, že by měli mít práva související s právem autorským, ale... Já jestli teda mohu reagovat, já pokud se pamatuju, tak si na nic nepamatuji, že by se o něčem takovém uvažovalo. U nás mají nakladatele neperiodických publikací a vydavatele periodik, jak se to rozlišuje teda tak spíš tradičně, než by to bylo vysloveně v právních předpisech, tak mají vlastně jedno právo související s právem autorským a to je právo na podíl z těch náhradních odměn za kopírování jimi vydaných děl pro osobní potřebu, což v jiných členských státech někde mají, někde nemají a tu právní úpravu mají různou, to znamená, my to máme vlastně upraveno přímo v autorském zákoně jako jejich právo a není s tím problém. Já, jestli se dobře pamatuji, tak celý problém s vydavateli a nakladateli s tou evropskou úpravou, a to není článek 11, to je spíš článek 12 a souvisí to s odměnou za půjčování
spočíval v tom, že v jiných členských státech to třeba neměli přímo v právních předpisech, ale byla to zavedená praxe, dohoda v rámci příslušného kolektivního správce. Samozřejmě to, že se legislativní cestou přes tu Evropskou unii snaží některé státy řešit své vnitrostátní problémy, to asi je pravda. V poslední době ještě navíc se někdy je snaha řešit problém, nebo možná v úvozovkách problém, který vznikne v důsledku judikatury Soudního dvora Evropské unie, která není ve všech případech úplně jednoduchá, abych to řekla diplomaticky. Takže samozřejmě tohleto všechno se projevuje i v té legislativní činnosti Evropské komise. Úplně nejhorší varianta potom, podle mého názoru, je to, když se předloží nějaký legislativní proces a nějaký problém tohoto druhu vyvstane až v průběhu toho, kdy už je ten návrh vlastně projednáván, takže pak se to tam jako dodatečně vsunuje. Většinou pak chybí právě ty dopadové studie a tak dále, takže s tím spíš je problém to najít nějaký konsenzus a i v rámci těch členských států vlastně na to nějak reagovat v rámci toho legislativního procesu. No, takže trochu jsem odběhla, ale pokud jde o vnitrostátní tu naši úroveň, tak já si neuvědomuji, že by se vysloveně uvažovalo o zavádění nějakých nových práv výlučných souvisejících pro vydavatele a nakladatele. Zatím. Tak jo, já děkuju. Chce se ještě někdo přihlásit nějakou poznámku či komentář na vás? Prosím. Dobrý den, moje jméno je Tomáš Vyskočil, já jsem zakladatel webu Filmtoro, což je zatím první a jediný český vyhledávač legálních filmů online, takže asi je jasný, jakou stranu nebo názor tady reprezentuju, ale já bych se chtěl spíš zeptat, protože bych rád využil této mimořádné příležitosti a zeptal se vás na věc, která tady dneska moc rozebíraná nebyla a přitom si myslím, že k té směrnici patří. Vlastně hodně se tady omílaly pořád služby typu Uložto a jestli teda by měly zavíst filtraci, jestli má být filtrace vlastně vůbec obsažená v nějaké té směrnici, ale to, co vlastně my vidíme, my jsme malý startup, takže zatím ještě samozřejmě bojujeme. A to, co my vlastně vidíme, Uložto už vlastně není tím pro nás primárním konkurentem nebo tou neplechou, která poskytuje ty pirátské filmy, ale jsou to vlastně jako weby, které jsou vlastně tváří se jako obsahové a mají to video vložené pomocí nějakého embed odkazu a to video samotné je někde na nějakém ruském, malajském, karibském serveru, o kterém samozřejmě všichni dělají, vidí, že ho neznají a podobně a tváří se, že to je odkaz. A já vím, že i součástí vlastně té směrnice je nějaká velká debata o tom, a zda by měla být zavedená daň z odkazu a co je vlastně odkaz, co je citace, kde ta citace končí a začíná. Tak mě zajímal tady vlastně názor odborníků ze všech stran, jak vlastně k téhle té konkrétní problematice, k tomuhle konkrétnímu provádění těch aktivit, které jsou úplně jiné než Uložto a dá se očekávat, že i kdyby se podařilo těm službám typu Uložto zamezit, tak tohle to bude ta nejbližší a strana, kam se ty lidé obrátí, protože tu potřebu pořád samozřejmě budou mít. Děkuju. No se hlásí se reakce, jestli pan doktor koukal. Já jsem o tom psal čas do učebnice autorského práva od profesora Srstky, takže určitě to tam najdete, ale v zásadě Evropský soudní dvůr v rozhodnutí GS Media založil, myslím si, že už potom konstantní judikaturu, že je potřeba rozlišovat mezi odkazováním, které provádí spotřebitel a odkazováním, které provádí člověk za účelem dosahování zisku. A v případě, že tedy je to hospodářský subjekt nebo prostě podnikající subjekt, tak ty z hlediska deliktní odpovědnosti jsou ty požadavky na něho přísnější. On se nemůže hájit svobodou projevu, ale je povinen kontrolovat, kam odkazuje, jestli odkazuje na legální nebo na nelegální obsah. Takže v tomto směru si myslím, že ta situace asi je jednoduchá. Prostě musíme rozlišit mezi tím, jestli se jedná o spotřebitele nebo podnikatele. A v případě, že to je podnikatel, tak je to profesionál, tak jak to říká občanský zákoník.
vztahují se na něho prostě požadavky toho profesionálního výkonu péče řádného hospodáře a tak dále, takže takže tam asi odpovědnost, odpověď nalezneme tedy v tom rozhodnutí GS Media. Zdá se, že nikdo nemá další dotazů. Nebo paní doktorka Fladová? Nebo jestli můžu, já nebudu reagovat tedy na kolegu, ale s omluvou, velkou omluvou, asi je to pod odpoledním hodinou pozdější. Já jsem úplně zapomněla v souvislosti s těmi nakladateli a vydavateli na jednu věc a mohu se vymluvit na to, že ta úvaha, která byla, tak se netýkala výlučného práva, ale pouze práva na odměnu. V souvislosti s nakladateli a vydavateli i v průběhu vlastně projednávání té minulé novely se uvažovalo o jedné novince, a sice, že by se i nakladatelům a vydavatelům přiznalo právo na odměnu za půjčování v knihovnách. To znamená, že by nic nelicencovali, ale stejně jako autoři by prostřednictvím kolektivní správy dostávali ze státního rozpočtu odměnu za to, že se v knihovnách půjčují jimi vydaná díla. Byla kolem toho velmi vášnivá debata, nakonec to zatím neprošlo. Ale je to jedna z věcí, na kterou vlastně také pamatuje ta směrnice v článku 12 a předpokládáme, že se k tomu tématu znovu vrátíme v té nadcházející novele a to pravděpodobně bez ohledu na to, jestli bude směrnice přijata nebo nebude, si myslím. Tak to se omlouvám, na to jsem zapomněla. Děkuji za tohle informace. Tak. Dobrá. No, nebo ještě prosím. Děkuji za slovo. Já jenom stručně si dovolím reagovat na ten dotaz, který tady byl vznesen. Tomu zahrnutí těch služeb, které odkazují na jiné stránky webové. Já, jestli se dobře pamatuju, tak my během toho projednávání jsme s ministerstvem kultury na pracovní úrovni upřesňovali tu pozici České republiky k tomu článku 13. A přesně jak odkazoval pan Koukal na ten rozsudek Soudního dvora Evropské unie, tak tam bude podle mě, ale zatím jsme teda v té fázi těch textů, které nejsou finální, tak podle mě bude potom potřeba posoudit, zda ten subjekt a zpřístupňuje veřejnosti velký objem těch děl. Na základě toho pak se na něj ta směrnice bude stahovat, ale bude záležet opravdu na tom finálním znění. Ale pokud se pamatuju dobře, tak přesně tyhle subjekty ministerstvo kultury tehdy vymezilo jako subjekty, které by měly být pokryty tou směrnicí.